Ahoj lidi, já jsem Verča a vítám vás u nového videa. Tohle bude video moje sbírka malých LPS. Takže můžeme jít na to. Jako prvního vám ukážu takového chameleonka. Šli teda takhle na přívěšek. A nemám pro něj žádné jméno. Teda koupili jsme ho v Dinoparku, nebo mamka, no taťka, už nevím. My ho koupili v Dinoparku v takovém automatu, nebo tak, kde se vždycky hodilo 10 nebo 20 korun a tam vám vypadne nějaký zvířátko na přívěšku. A moje teda kámoška, bože, je dneska blbnu hrozně. Moje ségra má takovou malou srnku. Takže... Jako druhýho vám ukážu tady tu světlušku. Já teda si myslela, že je to housenka, protože já jsem nevěděla, že má ty křídla. A potom jsem si řekla, tyjo, co to je? To jsou křídla? To je nějaká včela nebo co? Ne, to je teda housenka. Pane bože, já jsem si úplně blbá. To je světluška, no protože má tady ten zadek a i to... křídla, takže tykadla. A teda byla v setu, nebo v setu, v krabici s takovou vílou. A teda taky pro ní nemám jméno. Já, vy tam nevidíte toho chameleonka. Tak, jako dalšího vám ukážu tuto berušku. A prosím tě, do komentářů mi nepište, že to není beruška. Já to vím moc dobře. Tohle je beruška. Ještě ke všemu, to má krovky, takže to je beruška. Nic. Takže je teda ze sladké edice a taky pro ní nemá jméno a byla teda v krabici asi, myslím, s krávou ze sladké edice, ale vůbec teda nevím. Tak. Jako dalšího vám ukážu takové to ptáčka. Fát, bogo. Má teda doplněk na hlavě, který mu dá se i sundat. Takovýhle motýlek. Teď já jsem hejdla s tou kamerou. Super. Tak musíme se... Tak, aby to bylo místo pro všechny. Tak a teda, ten byl v setu s takovým červeným ptáčkem. Taky nemá jméno. Jako dalšího vám ukážu tohle medvídka. Takže já ani vůbec nevím, kde jsem ho vzala. Já ani nevím prostě, jako s kým byl v balení, nebo jakože, kde jsem ho vzala. Ale prostě nemám pro něj jméno a měl dva doplňky. Takovýhle chrastítko. Takovýhle chrastítko. Prostě, ale jakože nejde mu moc vzít teda do ruky. Já to teda zkusím, ale je, moc mu to nejde, no. Prostě chrastítko a potom takovou to lahvičku. Měl tam vlastně srdíčko s tlapičkou. Takže medvídek. Takhle s tímhle doplňkama. Potom, teda ještě mám tři, takže rychle. Teď já vám ukážu takovýhleho lenochoda. Zase si pohla s kamerou. Jo! Takovýhle lenochoda, taky zase nemá jméno a byl v krabici s takovým pejskem. A potom mám ještě dva, teda poslední dva a mám takovéhleho ježečka. Teda jde vyndat a má teda tady takhle takovouhle tašku. Jsem se dala připnout taková tuštička žlutá, ale já jsem ji ztratila samozřejmě, jak jinak. A ještě jsem takhle na toho ježička a vypadá teda krásně. A pro ní teda mám jméno, je to holka a je to Bodlinka.
No, vy asi nevidíte, že jo? Že já jim jsem tak ráda. A poslední a moje oblíbená je Verča. Není oblíbená jenom protože se jmenuje jako já, ale je oblíbená, protože je to králík. A já miluju králíky. Má teda takhle čepičku, která jde sundat. A tu jsem koupila teda v Tesku. Asi za 100 v takovém balíčku, jakože překvapení, že nevíte, co tam je. No a vlastně v každém tom balíčku, teda jmenuje se Verča a má teda takovouhle konvičku, a na tu konvičku jde i připevnit ta čepička. No a v každém tomhle tom setu, pytlíčku s takovýmhle zvířátkem, najdete i plánek. Takhle plánek. Počkejte. Pane bože. Já jsem ho teda dávala i na Instagram. Takže tak. Jsou tady teda různý pečepáci, který můžete najít v tom. Já jsem chtěla tady tu čivavu, ale jsem měla toho králíčka, to je super. To nic. Teď to mám já. Je to teda číslo 3979 za ostři sety. Zaostří. Já mám teďka s tím ostřením hrozně velký problém. No nic, doufám, že se vám video líbilo, a po případě dejte like a čauky!